Je nás přesně 57 a všechny nás najdete v nové zábavné karetní a postřehové hře Kubíkovy hrátky se zvířátky. Krásné malé krabičce najdete 3 hry Hmaťáka, Pexeso a Domino. Hraje od 3 let pro 2 a více hráčů. Hra Hmaťák. Každé 2 náhodně vybrané karty mají vždy kromě jeden obrázek zvířátka. Hra Domino. Oblíbená dětská hra, kde najdete zvířátka místo teček. Zvířátkové česko-anglické Pexeso na 52 kartičkách. Přejeme vám příjemnou zábavu s naší hrou.